Dobrý den, vážení občané i vládo. Situace je v tuto chvíli v České republice vážná. Ta čísla, na která se díváme dnes, jsou kritická. A podíváme-li se na to, jakým způsobem se šíření COVID v České republice vyvíjí, skutečně hrozí zahlcení zdravotního systému. A to není otázka mě nebo vás, kteří chodí po ulici a říkají si, možná to nějak zvládnu, není to nic vážného. Přehlcení zdravotního systému nastane v momentě, kdy se ta nemoc dostane k lidem, kteří mohou mít její těžší průběh. A nejsou to jenom seniori, jsou to lidé, kteří mají jiné zdravotní potíže. Od astmatu nebo třeba byli léčeni na nějakou chorobu související, třeba onkologickou. A pak začne ten problém. A naším cílem je, aby k tomuto zahlcení nedošlo. Jednak nechceme riskovat lidské životy, ale zároveň to znamená to, čím jsme si jednou prošli. A to je následné vypnutí ekonomiky, zmražení vlastně celé České republiky, které nás v tom předchozím období stálo 250 miliard korun. A to snad nikdo nechceme. Já si myslím, že jsme společně historicky prošli tou první vlnou a je důležité se k tomu opět postavit čelem. K tomu je potřeba jedna věc. Důvěra v sebe sama, důvěra ve své blízké a hlavně důvěra politikům a k vládě. A této důvěry se nyní nedostává. Jestli v tuto chvíli má vláda získat důvěru, tak je zcela zásadní, aby se otevřela. Nejen aby poskytla data vědců, ale aby umožnila i zástupcům opozice, kteří celou dobu přicházeli s konstruktivními návrhy, se na tom řešení podílet. Pokud hovoříme o tom, že všichni táhneme za jeden provaz, jsou to obyčejní lidé, jsou to firmy v České republice a je to politická reprezentace, která nesmí řešit PR, protože se blíží volby, jako to často dělá vláda, ale skutečně jasně komunikovat dopředu to, co nám hrozí a proč je pro lidi důležité, aby některá ta nařízení okamžitě adoptovali. Když se podíváme na ty země, kterým se daří bojovat s covidem, je to zejména zodpovědnost lidí. A my jsme společně tu první vlnu covidu zvládli. Ukázali jsme evropskou solidaritu, jak mezi generační, tak mezi sebou. Lidé si pomáhali, lidé si šili roušky a byli ochotni se přizpůsobit té situaci neznámého viru. Proto já vyzývám zejména lidi, i když třeba nevěří vládě, ať se podívají do zemí, kde tu situaci zvládají. Ať se podívají do toho Švédska, kde řada těch opatření byla čistě dobrovolných, kde ty lidé zodpovědně dbají na to, aby dodržovali social distancing, tu vzdálenost, na kterou se třeba míjíte s lidmi na ulici, aby skutečně nosili roušky, pokud jdou do nějakých vnitřních prostorů, že to není hloupá buzerace, že to je skutečně jedna z možností, než se objeví nějaký lék, než se s tím virem naučíme pracovat jako s každou další jinou nemocí, kterou už Česká republika za svou historii prošla. A pak společně tento virus porazíme. Já bych vám chtěl poděkovat za to, že jste solidární, že jste vzájemně starostliví a zároveň bych chtěl využít tento prostor, abych vyzval pana premiéra Babiše k tomu, aby pozval opět odborníky i zástupce opozice k jednomu stolu, protože i my máme mezi sebou specialisty, konzultujeme s odborníky z ekonomické oblasti, dokonce máme i epidemiologii, ekonomii, behaviorální ekonomii a to jsou všechno lidé, kteří umí pracovat s daty a umí vyhodnotit ta rizika, kterých teď Česká republika je. Není to legrace, je potřeba pracovat společně.